Dobré odpoledne, nebo ahoj. Říká se, že Američan začne přednášku vtipem, Francouz pochvalou a Čech omluvou. Takže teda já se vám fakt moc omlouvám, jednak za to, že tady není ta původní přednáška, která tu měla být, protože já jsem tu na záskok, jak jste asi pochopili. Druhá věc je, že jsem se o tom dozvěděl včera večer, nebo předvčírem večer, takže jsem jako neměl moc času to připravit, čímž samozřejmě jako dramaticky utrpí kvalita té přednášky. Ale jinak doufám, že vás to téma bude zajímat, že jste se sem přišli po obědě odpočinout a že se dozvíte něco zajímavého. Tématu té přednášky jsou takzvané podnikové sociální sítě. Než tak, aby vás takhle probudil po obědě, kdo se s tím už setkal s tím termínem? 2, 3, 4, 5, super. A co vás vlastně zajímá, proč jste tady? Ticho, pojď dál. Reálná možnost využít, která něčemu pomůže a nebude jenom novým nástrojem, který lidi třeba nechtějí používat, zvlášť pokud jsou technickým ražím, nechtějí nový nástroj, který nikdo jiný přes. Bezva, dobrý, díky. Tak já zkusím tady vysvětlit, k čemu ty podnikové sociální sítě jsou a proč se vlastně používají. Pokud trochu sledujete nějaký manažerský nebo ekonomický tituly, tak zjistíte, že v podstatě ten svět se nám za posledních pár let nebo možná desítku let poměrně jako změnil, že ten svět je výrazně rychlejší, všichni jsme neustále online, všechno je propojený, tady dochází ke globalizaci, nevím, proč se tam udělala ta čárka, pardon, a dochází i k tomu, že ten svět je výrazně složitější, máme tady neustále jakoby objevují se další a další věci vnější, které upravují naše chování. Možná jste teď zaregistrovali někdy minulý týden nebo dva týdny zpátky začala debata, že u nás platí asi 2 miliony právních předpisů, které byste se měli vlastně všichni řídit. Jo, takže vlastně to, co dřív se dalo udělat jednoduše, to zvládnul jeden člověk, tak najednou to jeden člověk nezvládne a už na to musí být jako 3, 4, 5. Existují tam statistiky třeba z Indie, že musíte mít až 8 lidí, aby zastali jedno pracovní místo, ale vidím to i tady v českých firmách, kde třeba, abyste udělali nějaký projekt dotovaný z evropských fondů, tak už to ten řešitel neumí sám, protože on prostě umí řešit ten problém, ale už to neumí vykázat, vypapírovat, nechat zkontrolovat a tak dále. Takže se najednou jakoby ukazuje, že v tom světě ta spolupráce je velmi důležitá. Ve světě, ve státech je to téma, který se řeší už dlouho. Podnikové sociální sítě jsou tady s námi 10 let, tak teď už to v podstatě v těch posledních několika letech dorazilo i do Čech, takže čím dál se o tom můžeme s tím setkávat. Kdybych měl říct jednoduše, co je podniková sociální síť, tak jsou to principy ze sociálních médií, kde určitě všichni jste čtyřikrát nejmíň a strčíte to dovnitř firmy, protože se ukazuje, že ty sociální média v celku fungují. Když se zeptám, kdo tady je, nebo spíš kdo není na sociálních médiích žádný, tak se žádná ruka nezvedne, jak jsem předpokládal. Jo? A teď jako proč tam jste? Chodil tady někdo, říkal, hejte pane, kupte si tady Facebook, to je super, prostě se vám bude líbit, nebo to prostě, jo, tady vám prodám Twitter. Ne. Všichni jste tam proto, že vám to dává nějaký smysl, je tam nějaký obsah, nějak vám ta komunikace vyhovuje. A ty podnikové sociální sítě v podstatě jsou to, že vezmete tyhle ty principy z těch médií a strčíte je dovnitř do firmy. Čili vezmete třeba něco jako je LinkedIn, upravíte ho tak, aby mohl fungovat uvnitř firmy a strčíte ho tam. Vezmete tam Facebook, vezmete tam nějaký sdílení souboru, nějaký prostě Dropbox, Box a podobně, strčíte tam Wikipedii, strčíte tam ještě spoustu dalších šikovných věcí a to všechno nějakým způsobem zamícháte a je z toho podniková sociální síť. Samozřejmě, jakmile se řekne firma a Facebook, tak existují takovýhle lidi. Třeba oni jsem byl v jedné pražské firmě v Praze, jo, 300 lidí, a odcházel pan ředitel do penze a ten nepoužíval počítač v práci. Jo, technologická firma, nadnárodní koncern. Pořád to existuje. Takže takovýhle lidi, prostě, že řeknete Facebook do firmy, tak se nás podívají jako na idiota a řeknou, pane, jste se zbláznil, že jo, to tady neexistuje, to já nikdy nedovolím. Nicméně ta situace se mění a teď, když jako třeba za těch 5-7 let, co se tu tím zabýváme, tak už dneska se jako to je tam vidět posun, že to lidi řekl, Facebook do firmy, to by mohlo být zajímavý, jak by to mohlo fungovat, jo? Povězte mi o tom něco víc. A je to v podstatě způsobený tím, že ty stávající způsoby práce ve firmách a zejména jakoby v korporacích, ale dostává se samozřejmě do těch středních a malých firm, už prostě nefungují a hledají se nové způsoby, jak v tom zběsilém světě nějakým způsobem se dá líp pracovat. A ono se ukazuje, že ty podnikové sociální sítě poměrně dobře fungují. Když se podíváte na nějaký nezávislý studie, tak třeba zjistíte, že tady 92% firm, které to ESN mají, říkají, že třeba pro zaměstnance je jednodušší sdílet informace.
Jo? Jsou firmy i tady v Čechách, kde jako zjistíte, že se spolu ty lidi vůbec nebaví, nebo že se nebaví jedna divize s druhou divizí, přestože jsou jako přes dvůr v jiném baráku. Jo? Existují studie o tom, jaký vliv má vzdálenost na tom, jak se lidi spolu baví ve firmě. Jo? A ta vzdálenost, ty první dvě hranice jsou v metrech, jo? A všichni, kteří už jsou jako dál než na stejné chodbě, tak už prostě jsou někde v trapu, už jsou to nějaký divní lidi, už jsou to oni, už to nejsme jako my a tak dále. Takže pojďme si nějakým způsobem jako říct, jak ta ESM vypadá prakticky, protože s tím, čím se setkáváme, je, že se to ty lidi vlastně neumí vůbec představit. Pardon, byl to tás? Nebo se... Vypráví tam ty vtipy. Tak já tady žádný nemám, tak možná nějaký najdu. A právě jako proto já s oblibou používám ten citát Henryho Forda, který asi znáte všichni. Jo, kdybych se ptal zákazníků, co chtějí, tak by řekli rychlejšího koně. Jo, tady, když se o tom budete bavit s různýma firmama nebo uvnitř firmy, tak málo kdo řekne, hele, já potřebuju podnikovou sociální síť. Jo, možná vám někdo řekne, já potřebuju nový intranet, já potřebuju něco na sdílení informací, my potřebujeme nějaký úkolovník, my potřebujeme, aby se spolu lidi bavili. Jo, ty lidi budou hledat jako neustále nějaký starý pojmenování té nové věci, jako třeba v případě toho Henryho Forda, nebo v případě nějakého vzniku automobilismu, ty lidi nedělali auto, ty lidi dělali motorový kočár. Jo, to je jako ten samý přístup, nebo když se podíváte, jak třeba vznikly nějaký, že byl Walkman, byl Discman, to je v celku jednoduchý, vyměníte kazetu za CDčko, ale udělat jakoby ten mentální krok k tomu, že máte nějaký tady iPod, nějaký digitální přehrávač, že nejbože ta muzika není v tom zařízení, ale už ještě někde jako úplně jinde mimo něj, to už je jako těžký. Jo, takhle třeba prostě skončil Kodak, který vymyslel digitální fotografii někdy v roce 90 nebo kdy, ale nebyli schopni prostě pochopit, že nakonec si to ty lidi nevytisknou tu fotku, že jim prostě stačí v tom zařízení. To bylo pro ně jako nepochopitelná myšlenka. Takže pojďme se podívat, jak dneska funguje ve firmách komunikace a spolupráce. Já rád používám tuhle ten obrázek od Oskara Berga, který říká, že vlastně tu spolupráci můžeme rozdělit podle toho, jak často se v té firmě opakuje a jak jakoby je ta spolupráce velká, jestli je to nějaká malá skupinka nebo celá firma. A v podstatě jako zjistíte, že v té firmě vždycky jsou nějaké podnikové aplikace, které se týkají vlastně všech a v tom se řeší nějaké ty procesy a workflow a tak dále. A že tuhle ty aplikace jsou i jako v menší podobě pro nějaký týmy, kde to prostě řeší třeba jenom obchod nebo jenom, já nevím, autodoprava, nějaká logistika. A kromě toho, že máme většinou nastavené nějaký gruberový systémy pro mail, pro kalendář, pro nějaký úkoly, který se nějakým způsobem většinou používá v nějakých menších skupinkách. A to, co tady vlastně jakoby zbyde, je poměrně velký prostor a v něm prostě panuje chaos. Jo? V tom ty lidi mají e-mail a mají tam nějaký soubory, které si posílají a vlastně jakoby zjistíte, a jsou na to zase studie, že dneska ty lidi tráví 2/3 své pracovní doby posíláním e-mailu, čtením e-mailu a řešením těch zmatků, které z toho vzniknou. Jo, v podstatě dneska se setkáváte s tím, že ten e-mail už ve firmách přestane fungovat, že vlastně to, co kdysi vzniklo jako nějaký nástroj produktivity, dneska už je prostě nástroj, který vás ubíjí, nebo jak se říká o ohni, prostě ten e-mail je jako dobrý sluha, ale špatný pán. Jo, potkávám běžně lidi, kteří mají v telefonu prostě mraky mailů, tuto je můj bývalý kolega, mimochodem obvyklá soutěž, kdo tady má nejvíc mailů teď v telefonu nepřečtených? Kolik? To jste žabař, kdo má víc? Jano? Nestyď se? Tak mám mý. Jo, tyž máš mý. Já jsem měl kolegu, kdy měl asi 56 tisíc, jsem takhle na té konferenci někde jako našel. Jo, samozřejmě, jako, když si řeknete mít 56 tisíc mailů, jako v mailu, jako ta v telefonu, to je nesmysl, to nikdy nepřečtete, i se nazvali 14 dní, jak to nepřečtete, nevyřídíte. Takže opravdu jako jsme se dostali do nějakého stavu, že ty maily už jsou prostě utrpení. Vy jste tady většinou koukám jako mladí, tak záleží, kolik jako, na kolik jste v tom jako už jako za... utopení v těch mailech, ale když vám začne chodit nějakých takových 200 denně nebo od stovky vejš, tak už se to v podstatě nedá nějakým způsobem rozumně uřídit.
Takže ty lidi prostě neustále ty maily jako nečtou, nedozvídají se, nereagujou, neřeší to a jsou v takovým prostě velkou událostí. Podobně je to se souborama. Jo? Když se vás zeptám třeba, kde je know-how vaší firmy, jestli je to na disku jako C2, nebo D2, nebo na X-ku, nebo na S-ku. Jo? Spoustu jako zákazníků, který potkávám, tak žijou prostě ve stavu, že mají nějaký svůj jako sdílený disk, nebo nějaký NASI, nebo prostě podle toho, jak je ta firma je velká a vyspělá. A v tom mají celou řadu nějakých adresářů různě krypticky nazvaných. Teď v tom jsou různý přístupový práva, ty lidi se v tom nevyznají. Když přijde někdo nový, tak už vůbec neví, co tady s tím má dělat, jestli QE14 je zajímavý a jestli by nebylo lepší tady prostě něco jiného. A většinou to vede k tomu, že ty lidi prostě tam ty věci vůbec jako nenajdou, nebo k ním nemají přístup, nebo neví, že k ním mají přístup, nebo neví, kdo jim k tomu dá ten přístup. Případně jako najdou první vhodný adresář, který vypadá jako dobře, a tam prostě to prásknou ty soubory a pak je tam máte 14krát a tak dále. Čili v oblasti jakoby práce s dokumentama máme jakoby další problém. V podstatě my jsme naučení tím, že hodně musíme jako vytvářet dokumenty. K tomu nás prostě tady začal s tím, že jakoby Unix prostě v 70. letech všechno je soubor a my jsme jakoby učení v tom, že prostě všechno musíme dát do nějakého souboru, ten prostě vzít a někomu poslat. Jo? A tím vlastně jako dochází k tomu, že to, co jsou jako nástroje produktivity a nejsou jakoby špatný, který prostě slouží nějakým účelu, tak ty nástroje ale jako nepodporují spolupráci. A je to vlastně ani jako zejména tím, že toho digitálního obsahu je dneska moc. Jo, když jste měli před 10, 15, 20 lety prostě 3 maily za týden a pracovali jste na 4 souborech, tak je to prostě v pohodě. Když se podíváte dneska na svůj disk, kolik tam máte jako tisíc nebo desítek tisíc souborů, jenom jako ty, které jsou pracovní, které ta vaše firma někde vytvořila, tak jako zjistíte, že ty stávající prostě způsoby organizace práce nefungují. Podobně je to třeba s nápadama, s inovacema. Já mám takový hezký slide prostě, že pokud jako chcete někomu jako poslat nápad, který prostě k ničemu určitě nebude jako dál rozvíjený, tak mu ho pošlete e-mailem. Jo, je to prostě spolehlivý způsob, jak zabít nějaký nápad, prostě, že spáhnete do toho záchoda, tak si ušetříte jako spoustu práce s psaním toho e-mailu. Takže zase jakoby panuje takový obecný názor, že prostě e-mail je místo, kam ty nápady chodí umírat. Jo, jestli chcete prostě zabít nápad, tak ho pošlete někomu e-mailem a máte jistotu. Plus do toho ještě přichází nějaká celková změna té společnosti. Vy víte, že vlastně v tom minulém století tady byla nějaká takzvaná jakoby industriální společnost. Já mám rád tyhle ty fotky z té první poloviny století, kde prostě byla snaha ty lidi nějak se jakoby normalizovat, ty lidi tam prostě všichni byli stejně oblečení, seděli u stejných stolů, měli tady jako stejný nějaký psací stroje. Občas tam byl ještě někdo v té kukání, kdo něj koukal, jestli jakoby velmi rychle prostě ty lidi ťukají do těch počítačů. Teď se minulý ten někde viděl nějaký tweet, říkají, že to vlastně jako excelová tabulka, kde někdo v pondělí zmáčknul to F5 nebo F9, aby se to celý jako přepočítal. A to je styl, který nefunguje. Dokonce jsem teďkon zaslech minulý týden, že tady v Plzni jedna významná IT firma, kterou koupila jiná IT firma, že jim tam teďko namontovali, myslím, že může někdo potvrdit, nebo vyloučit, že jim potvrdili, namontovali na počítače kameru a nějaký zařízení, který měřilo počet úhozů těch vývojářů, jestli teda jako dostatečně rychle tam jako buší. A ukázalo se, že asi ne, že teda nějak jako všechny mají vyhodit, ale zkrátka tohleto je stará éra. Dneska se bavíme o věcech, jako je Enterprise 2.0, jako o znalostní ekonomice, kdy už nejde prostě o tom, jak ty lidi tady buší a dělají nějaký jednoduchý úkoly, jako prostě sečítání nějakých tabulek a posílání součtu někomu nahoru, ale jde o to, aby ty lidi dokázali vlastně fungovat v té nový době a aby se celý ten biznis výrazně zrychlil a stal se jakoby víc flexibilním. Dá se tomu říkat jakoby různě složitě. Jo? Třeba Gartner mluví o něčem, čemu se říká takzvaný Nexus of Forces, vlastně jakoby propojení nějakých 4 sil, kde jedna je právě to sociálno, jedna jsou mobilní technologie, jedno jsou cloudové technologie a jedno jsou jako big data, exploze informací. Můžeme tomu říkat znalostní ekonomika, můžeme říkat, že doba je složitá, že na nic nemáme čas, že nejsou lidi, že prostě ty noví lidi jsou nějaký jiný, že všechno jsem z mobilu a tak dále. A tohle všechno vlastně vede k tomu, že se teda jako hledají nový způsoby, jak by se to v těch firmách dalo dělat. A ty nový způsoby, teda, jak vás asi tady nepřekvapí, jako z názvu té přednášky, jsou právě podnikové sociální sítě, které mají ambice, aby vyplnili ten prostor, který tam momentálně okupuje e-mail a ta
toto chaotické prostě posílání informací sem a tam. Čili ta podniková sociální síť vám jako nechce vyměnit nějaký workflow aplikace, nesnaží se vám vyměnit tady SAP nebo nějaký ERPčko, ani se vám jako nesnaží sebrat ty Grubery, jenom prostě říká, že to dělat jinak. A vzhledem k tomu, že nám do firem teď přistupují mladá generace, tzv. Millennials, co si všichni znáte, lidi, kteří jsou narození prakticky už jako na prahu tisíciletí, který pro ně jako je normální, že mají mobil, že já si říkám, že se narodili s myší v ruce, jo, že prostě neočekávají prostě, že budou mít velký počítač, že budou všechno dělat v nějakým e-mailu a tak dále. Prostě pro ně je normální, všechno mám v mobilu, všechno tady teď, krátká komunikace. Existují i názory, že prostě e-mail je už jako pro starý lidi. Ty třeba třeba studenty na svých škole, spousta z nich ten e-mail má opravdu jenom jako čtvrtou, pátou aplikaci v pořadí, jenom vlastně proto, že ho musí mít kvůli nějakým věcem. A do toho ještě vstupuje celá jako rovina firemní komunikace a spolupráce, protože dneska to tady zaznělo, třeba byla pěkná přednáška o firemní kultuře, před obědem možná jste ní byli. Spousta jako firem potřebuje ty výsledky, že jo, jako za to vás většinou někdo jako platí, to chtějí ty akcionáři, ale ono se ukazuje, že abyste jako dosáhli těch výsledků, tak dneska potřebujete ty lidi spolupracovat, protože mít tam nějakého solistu nebo nějakého jako borce, který něco udělá, tak jako to už dneska nestačí. A aby ty lidi spolupracovali, tak ty lidi musí buď sdílet hodnoty, anebo musí sdílet cíle. A sdílení prostě nefunguje bez komunikace. Takže je to vcelku jednoduchý, když dokážete v firmě zlepšit komunikaci, tak zlepšíte sdílení, s lepším sdílením jako vzniká lepší spolupráce a máte tu firmu výsledky. Jo, jsou to takhle prostě schody, které se musí vystoupat ze spoda nahoru, nejde jako tlačit nahoru na ty výsledky prostě nějakým tím cukrem a bičem, nebo samozřejmě jako do nějaký míry jde, ale činnost té firmy sofistikovanější, tak tím méně prostě jakoby funguje to tlačit na ty výsledky a tím víc spíš se musíte snažit jako ze spoda, aby ty lidi dokázali se zorganizovat, aby dokázali fungovat. K tomu ty podnikové sociální sítě do toho vlastně vstupují tím způsobem, že jsou takzvaně people-centric, že dávají lidi doprostřed dění a okolo těch lidí se děje nějaká konverzace, okolo nich se točí nějaký obsah, ty lidi jsou v nějakých skupinách. Jo, jako když si prostě spustíte Twitter nebo Facebook, tak tam prostě vidíte ten activity stream, co se děje okolo vás a ten Twitter nevypadá tak, že tam máte seznam jakoby skupin, ale nalezete do nějakých adresářů, kde byste hledali nějaký chuzovka jako dokument. Jo, to je velký rozdíl třeba od těch různých SharePointů a podobně, kde ten systém je postavený okolo těch dokumentů, kde se dělá nějaký workflow, nějaký lidi s ním interagují. A má to ještě tu rovinu, aby byli spokojení zaměstnanci, takzvaně anglicky se říká engage, aby ty lidi prostě pro tu firmu chtěli pracovat a byli s tou firmou zapojení, a ne proto, aby si tam jenom přišli odkroutit těch 8 hodin a šli domů. To může fungovat u těch lidí, kteří dělají nějakou mechanickou práci, dělnickou práci, pro lidi, kteří můžou, prostě nepracují jakoby hlavou, nevymýšlejí nějaký nový zajímavý věci, který vlastně do té práce chodí jenom kvůli těm penězům. Existuje třeba taková zajímavá studie od Harvard Business Schools, která sleduje, jak jsou lidi spokojení v práci po světě. Jo, a České republice je to tak, že máte 8 lidí, je to asi z roku 2013 ten průzkum, který do té práce jako chodí rádi, jo, baví je to prostě super. Pak tam máte jako 62%, no, který se jako těší prostě ráno, jako vstanou, už se těší do té práce, s úsměvem tam jdou, jo, prostě a s písničkou jako ptáček, tralala a tak dále. Pak tam máte 62% lidí, kterým je to víceméně jako jedno, jo, kteří jsou nějak tak prostě šedé zóna mezi. A máme jakoby skoro třetinu lidí, kteří jsou prostě takzvaně jako actively disengaged, čili jako ty tam chodí nasraný do té práce a okolo sebe prostě ještě prudí a jakoby kazí to těm ostatním, kteří by byli třeba v tuté skupině. Jo, když se na to podíváte, no to je trochu vidět i z těch barviček, jako není to jako úplně dobrý výsledek. Jsme na úrovni zemí, jako je třeba Irán, jo, kde ty poměry mají jako přibližně podobný. Takový jakoby evropský průměr je, že je tam jako že tam bývá jakoby okolo nějakých těch 15% těch spokojených lidí a těch nespokojených bývá tak jako do čtvrtiny, jo. Takže
máme tady jakoby co dohánět. A právě i v tom můžou potkat ty sociální sítě, protože když se vlastně zamyslíte jako sami, proč tam jste, tak je to proto, že vás to tam vlastně jako do nějaký míry baví. Prostě proč vás to baví? Máte tam nějaký lidi, se kterými chcete být v kontaktu, který jsou pro vás zajímavý, který chcete jakoby sledovat, protože třeba dělají něco, co s váma souvisí s vaším koníčkem, nebo teda v podniku s vaší prací. Protože ty lidi sledují taky vás a jako po ní vás jako pochválí. Dostanete tam nějaký reward, nějaký respekt za to, co děláte, prostě nějaký like, hvězdičku, srdíčko, něco takového. A samozřejmě ty sítě jsou udělané tak, aby tam jako nebylo moc těch palců dolů. On tam většinou jako úplně chybí, čili je zatím různá psychologie, behaviorální vědy, aby vám to prostě jako zlepšovalo to klima ve firmě. A tím pádem vlastně se tam pro vás vznikne nějaký druhá kopie té firmy, jako virtuální, digitální, kde ty lidi dokážou fungovat. Ty lidi třeba dneska víc pracují z domova, víc pracují na dálku, víc pracují jako ve větších jako firmách mezinárodních, takže už nemůžou být v tom osobním kontaktu vždycky. A tohle je pro ně jakoby velmi důležitý, tím vlastně oni získávají jako smysl té svojí práce a samozřejmě člověk, který je spokojený, tak prostě pracuje líp a rád, že jo. O tom to jako je, že takovej člověk vám jako v té práci není jako 8 hodin nasranej, ale je schopný vám prostě hejbnout jako zadkem nebo se nad něčem zamyslet a nějaký kousek okolo sebe zlepšit. A funguje to samozřejmě jako na ty mladý, kteří jsou na to zvyklí z těch sociálních médií, a funguje to i na ty starý lidi, protože prostě všichni jsou lidi, a i ten pan ředitel, když dostane jako like, tak z toho má samozřejmě jako radost, že ho to zahřeje u srdíčka. A zároveň ty lidi vlastně tam získávají jistou jakoby volnost, jistou svobodu v té sociální síti, podobně jako na tom třeba Twitteru. Vám nikdo neříká, prostě dělá tam nějaký chlívečky a tady budem dělat tohle a sem smíš a sem nesmíš, nikdo tam neuklízí. Čili ty lidi tam mají jako jakousi svobodu a tím, že dochází k propojování různých lidí, kteří by se třeba v té firmní hierarchii vůbec normálně nepotkali, nebo se potkali jednou za rok, protože jsou každý z jiné země, z jiného města, z jiného dělení a normálně jako se maximálně třeba pozdraví u oběda v kantýně, tak vlastně dochází k různým propojováním těch lidí, což celkově přináší potom prostor pro různé inovace, pro nápady, pro tu kreativitu. Ani jsme taky dneska dopoledne několikrát narazili, která vlastně těm firmám pomáhá inovovat, pomáhá být dobrý. Samozřejmě jako by potom otázka, když se podíváme na ty podnikové sociální sítě a srovnáme s těma sociálníma médiema, kolik by tam mělo fungovat nějakých nástrojů. Protože jako existuje jakoby názor nebo styl, že ten nástroj jakoby stačí jeden. Jo? Když se podíváte na nástroje třeba typu Twitter, tak tam máte vlastně tweet a nic moc jiného tam nemůžete udělat. Jo? Můžete k tomu dát dobře ještě jako přílohu, takže ten Twitter dneska vypadá spíš jako nějaký prostě Pinterest, protože tam půlku toho máte s obrázkama, s videama, zbytek jsou reklamy, ale pořád je tam jenom jakoby ten tweet, nemůžete tam jako třeba nazdílet soubor, jo? Nebo třeba na LinkedInu jako nazdílet soubor prakticky nejde. Podobně třeba, jestli jste pracovali jako je víceméně jakoby Twitter pro business. Slack třeba není vysloveně jakoby nástroj na podnikovou sociální síť, ale má jakoby stejný problém. Jo? Prostě je tam jako jeden typ zprávy, Slack to třeba řeší těma masivníma integracema. Ale prostě výsledkem je, že prostě mám jako kladivo a všechno vypadá jako hřebík a prostě tím kladivem já ty hřebíky můžu rovnat a ohejbat, ale už mi prostě nepůjdou vytahovat a šroubovat. Takže z toho pohledu ta podniková sociální síť se od těch sociálních médií většinou liší tím, že je tam prostě mnohem širší sada nástrojů, se kterými můžete pracovat, protože prostě potřebujete tam udělat různé aktivity. Třeba, já nevím, typicky sdílet soubory. Ale není to jenom jako o souborech. Často v těch firmách vznikají nějaký komunity lidí a ta komunita lidí vlastně tam má svůj nějaký prostor. Může to být jako týmový prostor, nebo to může být prostor na sdílení informací, prostor na nějakým tématu. A není to tam prostě jenom o tom, že jako ten tým je jenom jako lidi a soubory. Jo, to je ještě prostě diskuze, vazby mezi těma lidma, otázky, odpovědi, nápady. Tam je toho zkrátka spousta. A když jste se třeba i podívali na takzvaný Communication Prism se to jmenuje, tak těch nástrojů jakoby dílčích specializovaných funguje několik stovek, prostě cloudových, dokonce tady i třeba, já nevím, dneska byl zastoupený Ulošto, jako typicky prostě jedna z těch stovek služeb, která prostě nabízí třeba ukládání souborů. A
ty podnikové sítě de facto z každé té kategorie tam většinou mají nějakou funkci, samozřejmě nějaký v nich převažují podle toho, s jakým backgroundem byla ta síť postavená. Nicméně pokud těm zaměstnancům dneska se ve firmách tutoho nedostane, tak oni začnou ty věci řešit tak, jak jim to vyhovuje. Jo? Nedáte jim prostě nějaký rozumný sdílení, oni to začnou řešit na uložto nebo na úschovně si prosílají jako citlivé informace, na Facebooku se řeší debaty dokonce utajovaných skutečností a tak dále. Jo, zkrátka, jakoby někdy ty lidi to vůbec jako nerozlišují, že jim jako nedochází, jako kde je firma, kde je práce, co je soukromí, co je nefirmní. A vzniká takzvaný jakoby shadow IT, to znamená, že ty lidi používají pro práci ve firmě nástroje, který vlastně tam by používat neměli. Jo, protože jsou rychlejší, protože fungují na mobilu, protože se s nimi pracuje, zkrátka nějaký důvod se vždycky jakoby najde. Ale samozřejmě pro tu firmu je špatný, protože z toho potom ona nemá žádný přínos, naopak má z toho jenom problémy. Třeba typický scénář je, že třeba ty lidi si udělají Dropbox a tam si sdílí nějaký soubory a já jsem třeba takhle v součástí jako spousta týmů, kde mi prostě nesebrali ty práva, takže pořád tam jsou nějaký adresáři, o kterých přibývají jako po několika letech nějaký soubory, ke kterým já bych vlastně neměl mít vůbec jako přístup. To je typický vlastně třeba problém, který tohle to přináší. Ale nakonec stejně je to teda o tom, že v té firmě ty lidi musí tu svoji práci nějak udělat. Jo, není to o tom, že by tam oni v té firmě měli jenom jako si o něčem jako kecat a podobně. To třeba častá otázka je, jestli ty podnikové sociální sítě si tam ty lidi jako nebudou kecat o blbostech. Jo, proč by jim to dávali? A ty lidi už si neuvědomí, že třeba nevím, stejně tak jako v e-mailu si můžete posílat prostě vtipky a hambatý obrázky a všechno možné, že to vlastně za to nemůžete nástroj, ale ty lidi, kteří to používají. Nicméně teda smyslem těch podnikových sítí je nakonec, aby to v té firmě líp fungovalo. A teda ten nástroj, že mám jako to jedno kladivo a snažím se s ním dělat jako všechno, tak jako většinou naráží na problém, že prostě to má své limity, že potřebujete mít těch nástrojů víc a tím bych řekl, že se liší ta podniková sociální síť od nějakého jako jednoučilového sociálního média. Když se podíváte prostě na jakýkoliv z nich, tak většinou má prostě jenom jako jednu funkci, jeden cíl, v kterém se snaží excelovat. Můžeme se na to teda zkusit podívat nějak prakticky. Jak jsem teda říkal, těch nástrojů, abyste v tom dokázali jako reálně pracovat, tak vám jako nestačí, že máte třeba jenom úložiště na soubory, nebo vám nestačí třeba jenom diskuzní fórum. Jo, většinou prostě potřebujete minimálně ty soubory, minimálně potřebujete nějaký způsob k diskuzi, k nějaké jako aktualizaci toho, co se okolo vás děje, nějaký diskuzní fóra, nějaký Facebook a podobně. Většinou potřebujete něco na uchovávání znalostí, a potřebujete tam mít i něco jako osobní profil. Když si někdy stahujete nějakou novou sociální síť nebo do ní vstupujete, tak vlastně první krok, který tam děláte, je, že si vyplňujete svůj profil, že dáváte tam fotku, píšete, co jste zač, co vás zajímá a tak dále. A to všechno vlastně má nějakou obdobu v těch podnikových sociálních sítích. Když se podíváme na nějaký takový ty základní funkce, máme na to ještě chviličku, tak třeba jakoby poměrně základní funkce je diskuzní fórum, to všichni asi znáte z nějakých internetů. Třeba, já nevím, majitelé aut mají často na internetu nějaký fóra, kde teďko jako řeší všechno možné. A to samé se vlastně jakoby dá v celku jednak jedný strčit do té podnikové sociální sítě. Typicky se tam prostě řeší nějaké otázky, odpovědi. A smyslem je, abyste se vlastně jako zeptali tak a odpověděli si tak, aby z toho měli užitek i ostatní, aby se přitom něco dalšího jako dozvěděli, aby nemuseli mít ten samý dotaz. Když to řešíte po mailu, tak z toho mají užitek jako dva lidi. Ten, který se zeptal a ten, který dostal odpověď. Jo? A ten zbytek těch lidí, který by to potenciálně taky mohli chtít vědět, nebo by bylo užitečné, kdyby to věděli, tak se o tom nedozví. Čili v podstatě tuto se říká takzvaně jakoby working out loud, jako práce na hlas, která vlastně způsobuje, že ty lidi jsou spojení s nějakým obsahem přes ty svoje dotazy, přes ty svoje odpovědi. Najednou jako se začne zjišťovat, kdo vlastně jako čemu rozumí, kdo je na co odborník. A takový to ten hlavní smysl je prostě jakoby otázka a odpověď. Jo, můžete to udělat velmi jednoduše tak, že si vlastně zakážete posílat interní maily a když ne jakoby v celé firmě, tak třeba aspoň v rámci nějakého projektu. Jo, já třeba teď řídím nějaký projekt,
kde je už, já nevím, 10 lidí, mají 5-6 externího firmu, já v podstatě neznám jejich e-maily. Jo? Prostě jenom se domluvíte, že to všechno místo do e-mailu píše do nějakého diskuzního fóra, kromě nějakých jako super citlivých věcí, osobního jako charakteru, a ten e-mail vám vlastně jako vůbec nechybí. Jo? Ty lidi samozřejmě můžou stávat nějaký e-mailové notifikace z těch systémů, když jako nutně prostě potřebují to mít jako v mailboxu, ale principiálně jakoby diskuzní fórum vám dokáže ušetřit jakoby spoustu zbytečního managementu e-mailů. Kdybychom měli víc času, kdybychom mohli ukázat nějaký příklad, ale pojďme se podívat dál. Potom druhá velmi užitečná komponenta jsou wiki stránky. Já se ještě tam, kdo máte ve firmě diskuzní fórum v nějaký podobě? Tak třetina, dobrý. A kdo tam z vás má wiki? Taky nějaká třetina. Jste všichni jako z jedné firmy nebo z různých? Z různých. Jo? Tak wiki všichni znají jako Wikipedii a říkají si doprčit, jako k čemu mi byla dobrá ta Wikipedie jako uvnitř firmy. V těch podnikových sociálních sítích většinou není cílem mít jako jednu obrovskou Wikipedii, ale dělá se prostě menší hnízda Wikistránek pro různý projekty, komunity, skupiny a tak dále. Obvykle z toho, jak fungujete ve firmě, tak vám tam vznikají různý poznámky, zápisky, nějaký prostě návody, různý věci prostě tady vyzkoumáte, jak to funguje, jste něco zjistili, máte poznámky o produktech, o zákaznících, o všem možným. A tohle to je potřeba někam zapsat. Že vy jste můžete napsat jakoby na papírek, můžete to napsat jako do Wordu a ten Word někam si uložit na disk, můžete si to napsat do nějakého OneNoteu, můžete si to napsat do nějakých jako Evernoteu a podobně. Nicméně tady zase přichází ten efekt toho sdílení. Aby to, co vy jste vytvořili, aby k tomu měl přístup co nejvíc vašich kolegů, kteří vám vlastně to můžou pomoct jakoby zadarmo aktualizovat, opravovat, držet v tom chyby. Čili to není tak jenom jako, že já to dělám pro ně, já to dělám jako hlavně pro sebe a mám v tom ještě tu přidanou hodnotu, že třeba ten dokument, který jsem udělal, mi někdo za půl roku jako zadarmo aktualizuje. Já ho mám aktuální, já jsem ušetřil spoustu času a má to přínos zároveň pro všechny. Ty wiki jsou teda nejlepší na to, abyste do nich uchovávali nějaký know-how, protože vlastně ta wikina způsobí to, že to, co vy máte v hlavě, nějakým způsobem se dá zapsat jednoduše do dokumentu. Ten dokument může být nějak strukturovaný, že je to nějaký hypertext, to asi všichni znáte. A vlastně smyslem je, že ten dokument, na něm spolupracuje víc lidí. Má to tu výhodu, že vlastně, když děláte klasický dokument, tak ten většinou musíte někdy jako dokončit, pak ho uložíte, vezmete do mailu a někomu pošlete. U těch online dokumentů nějakým způsobem vlastně ta dokončenost neexistuje. Samozřejmě můžete ho jako savenout a pak tam je. Nicméně ten dokument vlastně není nikdy hotový, což se třeba hodí pro dokumentaci, která není nikdy hotová, pro různý poznámky. A obecně vlastně je trendem opouštět ty klasické dokumenty, ty, které máte, ty desktopové, ty Wordy, Excely, a místo nich dělat nějaký online dokumenty. Třeba spousta Excelů je vlastně jenom nějaká jakoby tabulka informací, že tu funkce nějakého součtu a vzorce, kontingenční tabulky tam vůbec nevyužíváte, že tam vlastně jenom jako používáte ten grid a nic víc jiného. Čili jakoby hlavní smysl wiki je používat, udržovat ty informace aktuální. Taky to často funguje tak, že vy napíšete jakoby půlku a pak přijde někdo jiný a řekne, hele, to je špatně, nebo tady kousek chybí. A říká se tomu jako kolaborativní nehoda nebo incident, jo? Že prostě tomu ten člověk by to nevymyslel jako na zelený louce nad tím prázdným Wordem, ale když si něco přečte, tak řekne, hele, teď mě k tomu napadlo nějaké doplnění, nějaká oprava, nějaká aktualizace. Což vlastně zase tam přináší další hodnotu. Pak je tady blog. Blog dneska taky všichni znají, že jo, někde z iDNESu a podobně, takže když řeknete, jako, že blogujete, tak to není už jako nic divného, ale nezní to jako nemoc. A v té firmě se dá blogovat taky. Můžete blogovat buď, většinou se to používá pro top-down komunikaci, čili jako ze zhora dolů, pro různý sdělení, oznámení, pokyny, protože ten blog se hodí ne na vyvolání nějaké jako bouřlivé diskuze, ale tam, když prostě požadujete nějakou lehkou diskuzi, chcete nějakou zpětnou vazbu, co si o tom ty lidi myslí. Jo, já jsem třeba pracoval dřív ve firmě, kde se vydávaly různý pokyny, se vydávaly formou e-mailu.
Jo, že jste třeba za rok jste dostali třeba 4-5 mailů, v kterém bylo nějaký důležitý jako královský rozhodnutí nějakého ředitele a vy jste se tím jako měli řídit. Jo, a pak přišel nový člověk, který to vlastně neměl a ani neměl jako jak ty starý maily někde získat a vlastně tam najednou v té firmě vzniká takový nějaký jako zvykový právo, vlastně potom už se přesně vlastně neví, jestli to platí takhle nebo jinak. Takže na to je ideální prostě blok. Ten blok, jak říkal jeden můj kolega, to je dobrá představa, je prostě rolička toho letního papíru, na kterou prostě pořád píšete dál a dál. Což je vlastně i jeho jako omezení, že tam se ta informace jako je vázaná v čase, je to prostě chronologicky seřazený, ale nedá se ten blok nějakým způsobem příliš jako strukturovat. Jo? Čili je tam to časové hledisko. Potom existuje spousta dalších nástrojů, třeba sociální záložkování. To je vcelku jednoduchý, všichni používáte záložky v prohlížeči, tak si řeknete, nebudou v prohlížeči a budeme mít všichni na jedné hromadě. Výsledkem je, že teda, když uděláte takovouhle třeba za celou firmu hromadu odkazů, tak že ty odkazy už jsou přefiltrované. Nevím, třeba dneska se to už moc nepoužívá, protože třeba nevím, Firefox umí synchronizovat záložky mezi různýma prohlížečema a Chrome taky a další prohlížeče už nejsou důležitý, ale třeba dřív byla služba Xmarks, nevím, jestli jste někde používal někdo Xmarks, což používalo jako nějaký miliony lidí a prostě v té databázi bylo potom mraky odkazů, protože se to synchronizovalo jakoby vůči cloudu, jak bychom dneska řekli. A oni jako zjistili, že vlastně nad těma bookmarkama dovolili dělat vyhledávání a že měli lepší výsledky než Google. Jo, právě proto, že tam vlastně byla ta inteligence toho davu, že ty lidi tam ukládají jenom většinou ty dobrý záložky, že jo, jenom to, co jsou jako odkazy na zajímavý dokumenty. A díky tomu takovýhle úložiště odkazu je zajímavější než nějaký jako plošný dotaz do celého internetu. Obecně vždycky vy v nějaké firmě, komunitě potřebujete mít nějaké záložky, kde co je, kde, jako na webu myslím, jo, kde máte informace, kde se přihlašujete na VPNku, kde jsou jaký stránky zajímavé. A buď jsou to vlastně věci, které ty lidi musí všichni vědět, anebo jsou to zase jako ze spoda nahoru věci, které někoho zaujaly a vy se o nich můžete dozvídat. Podobně už se tady zaznělo jako na začátku sdílení souborů a mě tady asi vypadl teď jeden slide s takovým klasickým souborem, který najdete na disku, o něm se většinou moc nedozvíte, že je tam napsané jméno toho souboru, něco jako report 127 doc, pak tam máte tam toho posledního autora, máte jeho velikost, máte tam čas, ale už jakoby víc se o tom souboru většinou jako nedozvíte, třeba ho najdete na tom sdíleném disku třeba 4x a teď jako zjišťujete, který ten soubor je správný. Protože vám tam vlastně chybí takzvaný kontext. Tím kontextem se myslí třeba, kdo ten soubor použil, kdo ten soubor, jako, kdo k němu má přístup, kdo ho sdílel, komu je nazdílený ten soubor. Často tam jako není ani standardně jako verzování. A tím, že tyhle ty informace vy k tomu souboru dostanete, tak jako velmi snadno zjistíte, jestli ten soubor je to ten správný, nebo to není ten správný, a jestli ten soubor je pro vás zajímavý, nebo není zajímavý. Často aniž byste ho vlastně vůbec museli stahovat dohromady. Tady s tím se ještě bojuje, protože zase jsme jakoby všichni dlouhý leta zvyklí na to, že máme nějaký hierarchický prostě složky adresářů a jako všichni prostě myslíme v nějakých foldrech. Dneska ten styl je spíš o tom, že se ty všechny soubory hází na jednu hromadu a nějakým způsobem se tagujou, značkujou a tím způsobem se k tomu přistupuje. Čili ta myšlenka je, že si nezačnete říkat těm lidem pošli mi soubor, ale že začnete říkat nazdílej mi soubor. Jo, že místo, aby se to jako ten jeden člověk to posílal vám a vám a vám a vám a vám, tak řekne ten soubor je tady, máte k němu přístup a prostě stáhněte si ho, jak potřebujete, když můžete nahrát novou verzi, nahrajte novou verzi. Velmi zajímavý je samozřejmě možnosti, to, co znáte z těch sociálních médií, lajkování, komentování. Jo, často zase prostě v těch komentářích je mnohem víc jako užitečný informace než v tom souboru. Že si prostě přečtete 4 řádky komentáře a víte, jestli ten soubor vůbec jako má smysl stahovat nebo nemá smysl stahovat. A co bych tady ještě vypíchnul už na závěr, je třeba úkolovník, což je věc, která typicky nebývá v těch nejdůležitějších sociálních sítích, ale která je velmi důležitá, protože vlastně nějaký společný úkoly, jejich sledování je to, co vlastně přináší takovou tu skutečnou hodnotu v té spolupráci firemní, kdy prostě potřebujete vědět, co se má udělat, jestli už se to udělalo, kdo to neudělal.
Tyhle ty úkolovníky můžou být v rámci projektové spolupráce i v rámci nějaký volný spolupráce, že si děláte jenom nějaký zásobník projektů, úkolů, který se můžou někdy udělat. Hodně to pomůže omezit porady a schůze. Jo? Říká se, že i vlastně jako zabijákem produktivity jsou takzvaný M&Ms, jako managers and meetings. Pokud zpracujete v nějaký větší firmě, tak asi máte jako spousty porad jako týdně a jste na nich jakoby spoustu času. A když si prostě řeknete, že máte hodinovou poradu, na který je 15 lidí, tak to máte vlastně jakoby 15 člověkohodin, to jsou dva Monday, jo? Který jste propáli na takovýhle poradě. A v těch velkých firmách jsou prostě schopní dělat buď jako meetingy nebo jenom konferenční hovory třeba pro 30 lidí, který na tom prostě stráví 30 lidí hodinu a takovýchhle porad, oni mají prostě 16 za týden, takže zjistíte, že ty lidi prostě neustále jsou na nějakých poradách, kde se vlastně řeší blbosti, co kdo udělal, neudělal, má udělat. A ve výsledku ty lidi se těch porad stejně ani jako pořádně neúčastní, dělají přitom něco jiného. A tohle to prostě je tak jako velmi, velmi důležitá věc, protože ty úkoly vlastně většinou vedou k tomu, aby ta spolupráce, ta práce měla nějaký výsledek. Nebudeme tady už se dívat na další ty věci, jenom co je asi důležité si uvědomit, že těch nástrojů je tady celá řada a že ty nástroje taky, že jako není v té firmě jenom jako jedna spolupráce. Třeba jestli používáte Slack, tak možná si zaznamenali, že jako je tady spousta lidí, kteří jsou jako děsně zapálení pro ten Slack, jak je to boží. A pak se objevují jakoby lidi a firmy, kteří říkají, zkoušeli jsme Slack a je to jako úplně na prd. Tak je potřeba si vlastně uvědomit, že ta spolupráce v té firmě má nějaký vrstvy. Jo, že tam máte jakoby spolupráci, která se děje jakoby v řádu jakoby minut nebo málo hodin, kde třeba ten chat funguje jako dobře. Ale jakmile jako hlavní nástroj ve firmě nasadíte chat, tak zjistíte, že prostě ten chat není strukturovaný, že je tam problém dlouhodobě něco uchovávat, něco v tom najít a tak dále. A najednou jako zjišťujete, že můžou být jako lepší nástroje. Třeba to diskuzní fórum, to se třeba hodí na spolupráci, kdy prostě vydáte nějakou otázku a na tu otázku dostanete odpověď někdy v minutách, někdy v hodinách nebo v několika málo dnech a následující další roky tu odpověď někdo může najít. Jo, nicméně třeba jako diskuzní fórum, byť jako může fungovat jako chat, tak to není úplně jako ono, prostě každý ten nástroj má nějaký svoji charakteristiku. Podobně třeba blog, ten většinou jakoby má to, ten životní cyklus jakoby delší, prostě dny, týdny, měsíce. Asi zase jakoby, když někomu sdílete nějakou novinku nebo nějakou myšlenku, tak to má prostě platnost v týdnech, nikoli jako v minutách v nějakém chatu, kde vám to prostě odletí 17 obrazovek nahoru, protože tam máte 300 zpráv za hodinu a už se k tomu nikdo nevrátí. Podobně ta Wiki, ta bych řekl, že ještě jakoby víc, vlastně tím, že v ní uchováváte nějaký know-how, čili jste si dali práci to, že do ní něco napíšete, co někdo může používat v budoucnu, tak tam se bavíme prostě jako měsíce a roky. Samozřejmě ty nástroje se překrývají a nedá se říct, jako, že jeden z nich je jako ten nejlepší. Záleží i samozřejmě na nějaké jakoby firmní kultuře, jestli ty lidi zpracují z domova, jestli potřebují řešit nějakou jako rychlou interakci, nebo jestli spíš jako potřebují vyměňovat se nějaký hlubší myšlenky a tak dále. Takže v tom je i jako jistý přínos těch sociálních sítí. Ty dneska už tím, že už jsou tady 10 let, tak existují všelijaký studie, které ty přínosy těch sociálních sítí shrnují. Některé ty přínosy se dají dobře vyčíslit a jsou to jako zajímavé čísla, třeba zvýšení efektivity marketingu, tvrdý čísla jako zvýšení obratu, zvýšení produktivity, zkrácení time to market, spokojenost zákazníků, lojalita zákazníků. Já, když si vezmete, jako co všechno jsou schopni některé firmy udělat, aby něco zlepšili o 2-3% a tady vám vlastně jako by leží na podnose prostě 20-30%, na který si můžete sáhnout. Jo, tady třeba jedna česká firma, se kterou jsem spolupracoval před asi třema lety, ty třeba zkrátili počet e-mailů, snížili o 78% a zkrátili porady managementu ze 3 hodin na 2. Jo? Ale to je jako věc, kterou jako nemůžete začít. Já nemůžu přijít do firmy a říct, helejte, já vám zkrátím porady managementu o 33%. Jo? Koupíte, nekoupíte. To jako logicky takhle nefunguje. A kromě tu těch přínosů, které se dají dobře vyčíslit, tak jsou i přínosy, které se nedají tak dobře vyčíslit. Jo? Třeba, že v té firmě jakoby, rozproudíte myšlenky, nebo že zjistíte, jako kdo v té firmě jako je dobrý a kdo není dobrý. Nebo že třeba pochopíte zákazníka. Třeba v těch větších korporacích je jako mraky lidí, kteří vymýšlí různý postupy.
postupy, tabulky, které se mají vyplňovat a tak dále. A když se jich zeptáte, kdy viděli naposledy živýho zákazníka, tak řeknou třeba předloni. Jo, a samozřejmě jako vzhledem k tomu, že firmy jsou vlastně proto, aby nějakým způsobem jako uspokojovali zákazníka, nebo prostě vyráběli produkt, který si ten zákazník je ochoten koupit a zaplatit za něj, tak je to špatný. Jo, v té firmě se rozproudí myšlenky, rozproudí se informovanost, dá se tím vlastně ovlivňovat pozitivně nějaká transformace, měnit firemní kulturu a tak dále. Jo, takže vlastně spousta firm, které třeba řeší akvizice nebo které řeší nějakou transformaci, restrukturalizaci, rádi i jakoby využívají tyhle ty podnikové sociální sítě k tomu, aby vlastně se mohly stát lepšíma. Takže, jak vlastně vidíte, není to jenom jako o tom, že máte toho rychlejšího koně, je to vlastně, bych nějak takhle jako tady ukončil tu přednášku, protože ty staré způsoby spolupráce, typicky teda jakoby e-mail a sdílený disk prostě nefungujou. Existují samozřejmě jako techniky, nástroje, které se z toho snaží jako vyždímat co nejvíc, ale ta jako ten cíl není prostě vyrábět toho rychlejšího koně, cílem je prostě se zamyslet o tom, jestli by to mohlo fungovat jinak. Bohužel ne každá firma na to má jakoby čas, to je takový můj oblíbený obrázek, že prostě ty firmy říkají, jo, jako nám by se to líbilo, zní to zajímavě, ale my teďko nemáme čas, my teďko musíme dělat jako něco jiného, tady máme nějaký jiný projekt, takže tohleto asi nejvíc jako vystihuje, jakým způsobem se zatím české firmy staví podnikovým sociálním sítím, ale musím říct, že se to jakoby lepší s tím, jak už se jakoby jsme pomalu jako dohnali tu vlnu, která fungovala na západě, říkám prostě tam už je to 10 let, tak jako konečně už jako i v Čechách tady se tím začínají firmy seriózně zabývat. To je ode mě všechno, děkuju za pozornost a pokud byste měli nějaké dotazy, tak děkuji. Děkuji za přednášku. Já jsem chtěl jenom máš nějaké konkrétní doporučení na nástroje, které máš oblíbené, které rád využívat? Můžu, já jakoby nejvíc pracuju s IBMkou, takže můžu jako doporučit tuto nástroj, jen se jmenuje Connections, jinak samozřejmě existují jiný nástroje, když se podíváme na tu jako největší, já nevím, pětku, tak historicky v tom má jako IBMka největší podíl, pak je Salesforce, který má ten svůj chatter a ty věci okolo, ty mají dohromady každý asi 15%, pak je Jive, jako Jive se to píše, Jive asi moc znát nebudete, protože tady v Čechách jako je minimálně aktivní. A pak je teprve Microsoft a pak jsou nějaké ještě firmy, o kterých asi nebudete znát, nebo ani, já nemyslím, že tam Zimbra ještě zmíněná, nebo někdo takovej. A ten trh je potom jako hrozně roztříštěný, jo? Asi 40% toho trhu jsou různý jako malí hráči, který prostě mají pár firem, mají nějaké řešení, většinou nějakým jsou jako specializovaný, takže to, co tady bude jako nastávat teď, nebo prostě jako konzolidace toho trhu. Bude to i vidět, jako, že ty velký hráči neustále rostou a užírají ten market share těm malým firmám. Jo, tady v Čechách to dopadne zřejmě tak, že teda spousta firm si prostě pořídí jakoby Office 365, protože prostě u nás tady jako Microsoft jako to tlačí nejvíc, takže si z mýho pohledu jako tu spolupráci jako na dalších 10 let prostě jako zazdí a zabijou, ale jako to je prostě boj každýho. Ano? Samozřejmě jsou k dispozici jakoby napříč těma jak jakoby vendorama, tak napříč prostě vertikálama. Najdete to, a teď jako bychom se museli bavit jako o tom úplně, jako co je to ta sociální síť. Jo. Určitě, já můžu třeba o nějakých našich zákaznicích mluvit, jo, třeba dejme tomu, je to firma, asi můžu zmínit nic o tom, jako není třeba se jmenuje jako JTH, je to třeba nějaký stavební developer, který prostě není ani moc velký, třeba nějakých 150 lidí a oni třeba začali organizovat tu práci jakoby transparentně takhle vnitřně, začali tam používat hodně prostě ty úkoly, aktivity a oni fungovali v tom, že prostě připravují nějaký developerský projekty. A oni museli, většinou to dělali tak, že aby to jakoby všechno zpracovali, tak na to prostě nakupovali asi za 2,5 milionu prostě jako externí práci na ten projekt. Jo? A když zavedli tu podnikovou sociální síť, tak třeba zjistili, že už jakoby tu práci jakoby externí nakupují jenom jako v objemu 0,5 milionu. Takže oni jako zjistili, že vlastně jako tím
zefektivněním dokázali na jednom, jako na přípravě jednoho developerského projektu, jako ten paperwork, nikoli samozřejmě jako stavění nějakých baráků, třeba jakoby ušetřit 1,5 milionu korun. Jo, a teď to uděláte 10x za rok prostě a už jsou to zajímavé peníze. Nebo třeba příklady třeba z obchodní společnosti, kde třeba jako udělat nabídku, jakoby schválit nabídku, to je workflow, to můžete dělat v těch aplikacích, které byly takhle tady vpravo na tom slajdu. Jo, ale jako vymyslet tu nabídku, prostě co do ní kdo má napsat, aby to dávalo smysl, jo, to máte třeba 30 lidí, který prostě musíte na velký nabídce prostě dát dohromady, tak tam potom třeba můžete se dosáhnout jako třeba samozřejmě finančních úspor a klidně jako časových. Jo, obvykle, když máte nějakou aktivitu, která zahrnuje hodně lidí, kteří mají něco společně vyplnit, udělat, tak tam vlastně začne ta sociální síť prostě fungovat, že jako ta masa lidí najednou prostě dává dohromady nějaký zrychle nějakou hodnotu. Můžeme však potom jako jmenovitě zmínit jako různé firmy. Jo. Jsou jako z těch nadnárodních korporací, jo, jich to jakoby hodně, zvlášť pokud jsou americký, jo, já třeba prostě ty, který znám z toho svého nejvíce jmém světa, můžeme říct prostě BAS, Lufthansa, Caterpillar, LeasePlan, jo, prostě ty firmy, které tady letos potkáte prostě úplně jako běžně v Čechách. Takže si tak myslíš, že třeba využití sociální sítě firmy třeba od 10-15 lidí, kde se má smysl? Má to smysl, my to říkáme, že to má smysl jako od dvou lidí, protože všechno je lepší, než si to posílat tím e-mailem, ale jako ta reálná hranice bych řekl, že tak začíná někde těch 20-30 lidí, kde už prostě ty lidi jsou nějaký jako specializovaný, už jako si všichni ty lidi jako nevidí na ruce, co kdo dělá a hodně záleží na tom, jako, co je podstatou práce těch lidí. Jo, jestli třeba jsou ve více pobočkách, dělají z domova, tak čím víc jsou ty lidi jako roztrkaný mimo nějaký společný pracoviště, tím větší to má smysl, čím víc ty lidi jako pracují s nějakýma papírama nebo vytváří nějaký jako dokumentový hodnoty, tím víc to má smysl, než prostě ve firmě, kde je 30 pekařů, tak samozřejmě tam je to o něčem jiný. Jako, jestli můžu jenom k tomu, já si třeba myslím, že velký problém je, že třeba spousta těchto malých firm třeba má ten office konkrétně, ale třeba vůbec nevyužívají ty možnosti, které tam spolují. Třeba řeknu v ofisu ty Ečkový řady, že kterou ta firm třeba platí, tak je jemer, který OK, pravděpodobně není best, ale spoustu těch věcí ví, jo, a řeknu třeba spousta lidí neví, že třeba s officem online se dá jeden Word, mít x lidí ho můžou na něj koukat, aby stejně okamžik ho editovat, pak to třeba tyhle člověk úplně jako někde zmíní, že jsme to třeba použili, tak se dělá. Jako to nemusím po každý uložit a poslat, to nejde. Takže podle mě jako já jsem přesvědčený o tom, že opravdu jako tak možná 50% věcí by se dalo vlastně, že to je jenom o tom, že ty lidi vlastně vůbec netušejí, že i ty nástroje, které už třeba mají a platí za ně, jo, takže by mohli úplně posunout někam úplně jinam. Je to jedno, jaký to je nástroj. Jo, jasně. Jo, třeba prostě ten Office 365 prostě Microsoft posledních jako dvou, tři letech poměrně intenzivně vyvíjí, dává do něj prostě ty sociální funkce. S tím Yammerem si myslím, že to bude jako třeba složitější, protože jako si tam, že jo, vymysleli ty groups a vymysleli si tam teď ty Teams, takže tam se tak jako mele, ale jako ta sociální spolupráce se stává jakoby čím dál víc jakoby normou v těch firmách. Jo, a každý do toho má nějakou svoji prostě cestičku. Někde to vznikne tak, že ty existující nástroje se jakoby sociální nebo přidávají se k ním ty sociální funkce. Někde je to prostě cílený ze zhora, že někdo řekne, hele, prostě my tady chceme internet jako Facebook, my chceme propojit ty lidi, my potřebujeme jako rychlejš komunikovat a tak dále, a tak dále. Dobrý, tak čas nám asi vypršel, díky za pozornost a kdyby vás cokoliv zajímalo, tak jsem tu do večera. Jo? Mějte se.